Dobrý večer. Moje jméno je Cardinal 06. Jeho jméno je Smoke Dealer. Jo, přesně tak. A takhle jsme smutný, protože jak vidíte, stala se nemilá věc. Nehoda. Bouchla nám celá elektrárna. Protože proč? Protože nám vyschly přívody vody, přívody chlazení. Stalo se. No dobrý. No nic, teď k tomu veselejšímu. Jdem vyrábět diamanty ze dřeva. A.K.A. vítejte u Tekytu číslo 12. Tak, vítejte teda při stavění, neboli stavěcí části. A ještě jsem se chtěl mluvit, že to nebude 12, ale 13 teda. Oho. No, protože 12 se v momentě, kdy tohle natáčíme, tak se renderuje nebo uploaduje, jedno z toho. Tak, jinak, přivedl jsem si tady zdroj napětí, jeden mála high voltage solar panelu, co máme, do medium voltage transformeru, do low voltage transformeru a do bedboxu. Tak, teďkon je třeba si přivést z bedny dřevo do místa, kde to budeme přetvářet. Takže to budeme třeba z téhle bedny. Ta vypadá docela plně. Takže si vezmu tohle, tenhle. Ježiš, já nemám žádný redstone torch. Jo, mám dobrý, jsem slepý, dobrý. Až. V pohodě. Takhle. Takhle. Takhle, tady si dáme takhle ty trubky. Tak a bude nám na frekvenci třeba 210, dejme tomu. Teďkon si musíme to dřevo, co tam máme, vypálit na charcoal. A to bude pomocí tady toho zařízení, která se jmenuje Induction Furnace. Do prdele! A který kreten tu nechal ten vysavač? Co tam sokina děláš? Já budu zavřít dveře a zakop jsem mu vysavač. No tak vidíte, že kouk není dokonalý. Oh. Má nebohá kolínka. Oh, pardon. To nemluvím, bylo to dost vtipný. Au. Tak. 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 To je tak, když člověk jednou za rok uklízí. Tu redstone torch jsem tam dal proto, aby se nám pak ta induction furnace začala nahřívat. Takže si propojím takhle. Já. A už se. Začíná. Rozjíždí. Musíte se nějak sekat. Ne, dobrý. Ty vás jsi zlámal nohu. Tak 2%, to nevadí. Takže zatím si tady propojím pak trubku, kterou se to sem bude dopravovat. Seš tady. Tak. A 210, jo. Tak a ještě ji nebudem zapínat. Já myslím, jestli tam tady... Jo, ono nám sice jde do té trubky, ale jde teda zase naspátek do toho... do té čestky, protože to nemá kam jít. Tak, dál. Až se tady vypeče tenhle... to dřevo na charcoal, tak z něho musíme nějakým záhadným způsobem udělat obyčejný koul. A to nám vysvětlí Smoke jak na to. A já budu zatím dělat to, co on řekne. Jo, dobře, tak hele, tak mi tady postav automatic crafting table a dej mi k němu čestku. Čekat, nejdřív bude asi potřeba z toho dostat ty. Jo, ovšem, no. A to půjde do automatic crafting table, kde si vytvoříte nějaký shape, který to bude samo craftit. Já ho tam asi udělám, co? No, udělej ho tam. Jo, já mám charcoal, dobrý. Když tak mám 3 Philosopher Stony u sebe vyrobený. Koukáš na to? Ať to je v záběru. No. Tak, sem si dáte Philosopher Stone, teda já preferuju tadyhle ten shape. Ale Kirby dělá tenhle ten shape, je to jako docela jedno. Ono je jedno, když dáte Philosopher Stone a kdekoliv 4 kusy charcoalu, tak to je jedno. Ono to funguje. No. Ty máš pravdu. To je dobrý. Tak. Tak necháme tadyhle ten shape, ten je dobře zapamatovatelný. A takhle to bude vypadat, ale pak je tady takovej book ohledně Philosopher's Stone, a to si vysvětlíme, až to dostavíme, jo? Tak
to zatím můžeš dostavit. Zatím připravím nějaký logický povídání o tom. Dál z toho automatic crafting table bude obyčejný koul, který potřebujeme dostat do macerátoru, aby se nám z něj vyrobil coal dust. Nejdřív by tam udělali tu bednu vedle. Jo, vidíš bednu. Bednu tam potřebuji, jenom kvůli tomu čekám jako. Sorry. Okay. Tak a do bedny si naházíme Philosopher Stony. Bohem naše diamantíčky. Tak, já tam dávám, osobně tam dávám 2 nebo 3, to je tak akorát, protože jedině tak se dá jakoby vyléčit ten bug, co má tadyhle ten tekit. Jo, hele, nemáš ještě nějaký čarkouly? Ne. Ne, jo. Ne. Počkej, já nějaký mám. Dobrý, natáčíme dokonce i se zvukem. To je dobré. Konečně. Omluvte smouka, on je hrozně vážně na smrt nemocný. To rýbičku. Já ne, ale potřeboval jsem si odkašlat. Budem tady chrchlat celý díl, to bude. No, zatímco až to on nějak udělá, tak z automaty crafting table se to přenese do rotačního macerátoru. A rotační macerátor je vlastně hodně rychlej macerátor. Tak je ono. Tak opět ho budeme napájet z bedboxu. Tak. Ježišmarja, to je randa. Tak. Jo, už se nám tady zvyšují otáčky, jak vidíte, je to napájený. Ty otáčky se nám budou zvyšovat až v momentě, kdy tam přidáte nějaký redstone signál. Jo, tak proto za torč. No. Tak, jakmile dostanete to obyčejný uhlí do toho rotačního macerátoru, tak potřebujete, aby se vám pomocí... Jak to bylo? Pomocí flintu, viď? Jo, flint doprostřed a okolo. A... No, ukážem si. Takže... Takhle... Zase... Pájet na redstone engineem. Když redstone engine bych teoreticky mohl už zapnout, viď? No, ještě ne, ještě nespěchat. Ne, okay. Tak já už mám nějaký čarkou, už se mi tady vypejká. Máš nějaký páčky? Páčky nemám vůbec, já nemám nic skoro u sebe. Jo, ale páčku jo, kolik potřebuješ? Tak ke každému redstone engineu dej páčku, ať to pak zapne. Jo, dobře. Takže, z toho rotačního macerátoru to půjde do dalšího automatic crafting table. A tam potřebujeme mít dodávku flintu. Takže potřebujeme vlastně do tady toho crafting table dostávat flint, který půjde z dalšího macerátoru, anebo ho budete nosit ručně. No, asi jsme to udělali ručně, ne? Asi ručně, takže k tomu dáme bednu a do toho já mám u sebe, no jasně, zajdu dolů do dílničky a ukážu, jak se vyrábí ten flint. No to má strčí grebo do macerátoru. No tak to jo, ale... Oba je prostě obálka. Joe tady na mě čumí. Druhý Joe na mě taky čumí. Kde to je tady macerátor? Ale máme tady vyrobený coal dusty. Jo, tak já zatím něco budu trošičku povídat o tom bugu s tím. Až budeš k tím mluvit, tak tě přeruš, Turbaje. Dobrý. Tak, ta chyba ohledně toho Philosopher's Stoneu je ta, že on si nějak úplně random dělá takový ten bar výdrže pod sebou, jo? Jak máte třeba, když kopete z motičku, jak se vám tam dělá ta výdrž durabilita, nebo jak tomu chcete říkat. Tak u toho Philosopher's Stoneu je to v taky to takový divný, že on si to dělá jak chce, nebo já jsem aspoň v tom neviděl nějaký systém. A aby nám to fungovalo, tak potřebujeme, aby tam ten bar vůbec nebyl. Takže, a to se tady dělá takovým tríčkem, na který jsem přišel úplně náhodou. A já vám ho pak ukážu, až Kirby vyleze nahoru. Jo, já si myslím, že... Těch 28 flintů ještě, za chviličku. Šel si naší zkratkou dolů. Kterou? Kterou se nám tady povedlo tak efektivně vyrobit. Ne, ale můžu si ukázat. To bylo z minulýho dílu, jak se nám trošku nepodařilo. Teda mně se nepodařilo trošku vymakat to s tou farmou. Ona nám prokopala dílničku až na povrch zemský. Já byl normálně v mým pokojíčku. Jo, takhle. To je daleko. Tady vám můžu ukázat tady tu zkratku.
To byl ten náš epic fail. Tohle to? To byl taky super pokus. No nic, vracíme se k výrobě. Takže do té bedny si naházíme flinty. Jeden si nechám beníků. Vlastně on si to z té bedny bude brát vlastně, že automaticky. Když jo, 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 tam nemusí být trubka. A teď flint. A kolem toho koudust. Tím nám vznikne coal ball. A coal ball musíme hodit do... jak se jmenuje ta věc, co stlačuje? Kompresor. Kompresor. A kompresor jsem si samozřejmě nevyrobil. No, samozřejmě. Samozřejmě. Jistě, že. Tak. Takhle. To je zajímavý design. jsem měl trošku prostorovou nouzi. Ovšem levitující motor. Jistě. Tak, tady potřebujeme dát ten speciální... Že tam vůbec nemusíš dávat ty kamenné trubky, že to můžeš napojovat jenom přes tu dřevinu. Vím, ale takhle to vypadá luxusně. Ale nevejde se ti to. No, tak dáme menší střih, to ani nebudu tam ani dávat ty speciální tíkťaky. Prostě jdeme vyrobit ten speciální kompresor. Tak, uno momento, por favor. Tak jsme tu zas. Takže z tohoto automatic crafting table to půjde do, tady je singularity kompresor. To je vlastně vylepšený kompresor. A opět potřebujeme navést na něj. Takhle, proud. Ale bedbox je pravděpodobně vybitej, protože je tma, jasně. A pod ten kompresor zase šoupnu redstone torch. Tak. Ale už tam jste vycházeli. Proč? Jen tak. Tak. Z toho kompresoru nám vyjde věc zase, kterou trochu tětí jsem tady je prostruva. No, no netýkej. Ježiš, no, se mi to šprajclo, dobrý. Tak. Jo, tady neprovedeš kabel, protože by se ti napojil na ten. Jsíš horem. Ale všechno bude, není problém. Začíná ten kompresor fungovat už. Jo, se rozjíždí. Já zase stáhnu zvuk. Tak. Takže tady bude opět další crafting table automatický. A zde potřebujeme dát bednu. A do té bedny si dáme briky. Tak. Brick bude uprostřed. A kolem budou compressed coal chunks, který se vyrábí tady v tom kompresoru. My vlastně máme plný ty crafty. Ty už si to udělal tady s tím, aby fungovala tahle věc? S kterým? Ne, ještě nedělal. Tak. Já čekám na tebe. Můžeš pokračovat. Jo, dobrý, můžu. No. Tak jakmile v bedně máte ty tři Philosopher Stony a na crafting table už máte připravený ten shape, tak tam doplňte ještě tak do každého tři charcoaly a normálně mačkněte na výstup na ten coal, abyste se ho vzali. A jo, a vidíte, že vám u toho Philosopher's Stone zmizel ten spodní bar. Tak, a když se podíváte do bedny, tak tam se nic nezměnilo. Tak to uděláme ještě jednou. Prc. Co to změnilo? Jo, jasně. Musí se zapnout ten engine, co z toho vysává. Ono se to pak automatizuje, jakoby. A bude se to automaticky obměňovat. Takže ty Philosopher's Stony bedně by se měly přeměňovat. Jo, já to musím dát. Ten s tím brouškem tam musí být. A tak dělej. Saj. Jo, už to saj, už to dobrý. Ten jede. Tak, tady se vyrobí na coal dust. Ale ono to funguje bez toho tričku. Jo, nefunguje. Jo, pojď sem, už jsem to pochopil. Jo, jak se vyměňují ty Philosopher Stony v tom, v té bedně, tak ztrácejí ten proužek. A my potřebujeme, aby ten na tom stolečku taky ten proužek neměl. Tak prostě máčknete na ten výstupní koul, aby se vám
jako na začátku, jak vám prostě ten proužek zmizel? Tady to je nějaký divný. Co je divný? Jo, musíš to tam dávat ze zhora, víš? Jasně, tak to by mohl být možná i pak problém. Pojď sem. Pojď ke mi. Okej. Okay. A, takhle? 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 Jo, už to bude fungovat. Hele, koukni na ten crafting table. Je tam ten s tím proužkem a nic se neděje, protože se nemá za co vyměňovat, protože všechny v bedně z toho bez proužku. A my potřebujeme, aby i ten na tom crafting table byl bez proužku. Tak normálně mačknete na ten výstup, vezmete ten koul na výstupu. Vezmeš ho nebo já, nebo jak chceš, vem ho. Tak a vidíte, proužek zmizel a teď už to bude fungovat sama. Já tam nějaký doplním. A už by to mělo fungovat úplně samo. Tak. A nepotřebujou všechny ostatní taky. Jo, už to funguje. Takže pokud chcete používat ten Philosopher's Stone v nějakém automatickém oboru, tak jedině takhle. Tady už se všechno vyrábí. Tvůj, že nebudu chtít... Jo, tady to... Jo, jasně, tady to je takový... Jde to vůbec dovnitř? Jasně, tady z toho jde uhlí. Proč z toho jde uhlí? Ono to musí být zase ze zhora, ne? Jo. Ježiši. Teď se mi to laglo, ale no tak. Tohle je super díl, ty, já tady furt kašlu, kejchám, smrkám, rozbil jsem si držku o vysavač a ještě nám to laguje, protože renderuju, tak nevím ani co dělám. Jo, teď nám jde uhlí, takže do těch dalších přístrojů to taky musím spát horem. No, to mě zajímalo, jak to udělám tady. Smoke to vymyslí, vydrž. Jak to vymyslí? Smoke to vykouří, počkej. Jo, jasně, když dáš ten Redstone Engine sem. Ale proč ten Redstone Engine není tady? No, on by mohl teoreticky jakože. No, tam dá. Nebo tam dej? Nedám, nemám žádný krumpáč. Prostě ho rozkopej, ten je levný. To jo, ale já nemám jiný. Takhle. Tady? Já znamenám tu páku. Prc. Tak ho zapni rovnou. Už jo, nějaký hr. No vidíš, to byl hrozný problém. Kreste. Já umřu. Tak, tady se pomalinku přibližujou kouboly. Tak, tady to jde teda do toho kompresoru. Bude, tam už 60 000 otáček. No, PSI nebo nevím, co to je. To je tlak. Aha, jasný tlak, kompresor, otáčky tam nejsou, jasný, dobře. Chvilku jsem nemyslel. Ne, to neříkej. To není pravda, sám to ví. Tady se zatím docela dobře pálí to dřevo. Jo, no dá, to hezky funguje. No, ale nevím, proč se to nedává i do toho druhýho. Víš proč? Ne. Protože to se tam dává, až když to je plný. A když je první slot plný, jak se to dává do toho druhého. Nebo by si musel vést trubku ze spoda. Ale to nevím, jestli funguje, teda já jsem to neskoušel osobně. Takže počkáme, jo, tady už jede jeden compressed coal chunk. Ale kolik jich mi potřebujeme? 8 zas, ne? 8, no. On je to všechno tak jakože děleno 8. Takže z jednoho diamantu, když to násobíte zpátky, jak vám to vyjde na 4 steky dřeva. No, jasný, tady trošku chybí redstone engine. Nebo. Hlavně, že se domluvíme. No, přesně, to je důležitý, je domluva. Jo, a tady nám pluje kompresd, co to je? Coal cell nebo coal, jo, coal cell asi. Uvidíme, jo, ještě tady není ten crafting, ještě není ten shape udělaný. Není, jo, musíme počkat zase. Ale je to úplně stejný jako s tím flintem, akorát tady dokola se dávají ty blbosti, očkej, jak se to bude. Tyhle. Takhle, šup. Tyhle. Compressed coal ball. Coal ball a je to hranatý. No dobře, jsme Minecraftu, chápu. No tak my zatím děláme střih, asi ne? Jo, a necháme to tak nějak naplnit a pak vám ukážeme tu zajímavou část. Tak jo, tak za chviličku. Tak, jsme zpět. Tady jsem ještě dopravil, že...
No, tak, nesekej se, ne, dobrý. Z krabice, kde jsou gravel, to jde do materátoru, z toho jde flint a ten jde do krabice s flintem. Dál už tady máme. Tady už se nám vyrobil diamant. Ježiš. Tady už máme doplněný compressed coal ball na coal chunk. Jak to bude vypadat? Ten coal chunk, až vznikne, tak doputuje do tohohle. Do singularity kompresoru. A z toho vznikne diamant. Oh yeah! Takže si sem ještě dám redstone engine, ať mi ten diamant může doputovat do bedny. A máte ho bezpečně schovaný. Tak, toto je princip, jenom princip, není to vůbec optimalizovaný, není to dostě dokonalý, není to takhle dodělaný, nešetří se na tom vůbec nic, je to prostě čistý princip, jak vlastně to funguje, co mi tady brání? Je to čistý princip, vlastně, abyste viděli, jak funguje přeměna dřeva ze stromové farmy, který máte hodně, na tady tou složitou, relativně složitou, jinak je to jednoduchá cesta. Až na diamant. Jup. No, to je pěkný. A bude-li zájem, tak já můžu poslat snímky už z optimalizované verze a můžu to když tak nějak trošku vysvětlit. Já myslím, že to asi hodím i na Facebook a tam si to nějak proberem, abyste to viděli. A je to moje verze, kterou jsem podle Garbyho návodu udělal a ta verze je optimalizovaná tak, aby stíhala přesně váš přísun ze stromové farmy a aby měla co největší výkon, aby se to nikde nezasekávalo, nikde nezdržovalo, aby to bylo prostě, aby to svištělo. Ale připravte si, že tam budete potřebovat teda mnohem víc věcí, no. Tady ještě vylezu na hlínu. Mám 4 kusy, ještě tady mám hůdy dobrý. Abyste viděli vlastně zase celý proces ze zhora. Takže teleportační trubkou nebo trubkou z bedny, to je jedno, to je na vás. Já jsem dal teleportační, abych nemusel vést trubku přes celou tu stromovou farmu. Tak se přivede dřevo. Ze zhora, pamatujte si ze zhora, já jsem to v začátku taky nevěděl, proto byly ty faily. To se přemění na uhlí, na charcoal. Ten pomocí smoukovo vynálezu se přemění na coal. Teda on to není smoukovo vynález je v tom, aby se to automatizovalo. Jo, ale musíte znát ten triček s tou chybou ekitu, aby vám to fungovalo. No, to jde do coal, jde do macerátoru. Z toho macerátoru to jde zase do automatic crafting table, kde se to pomocí flintu změní na compressed coal chunk, myslím. Coal ball. Jo. To se změní na compressed coal ball a to se změní jako v kompresoru. Z kompresoru to jde zase do automatic crafting table a tam pomocí bricků se to změní na coal chunk a ten jde do kompresoru, který z toho coal chunku udělá diamant, který jde hned do bedny. Napájení nejlíp kabelem glass fiber. A tady je. Takže vlastně jeden stak uhlí, nebo 4 staky charcoalu, nebo 4 staky dřeva, jak chcete, vám vyrobí jeden diamant. Máš. Kouzelný na tom je, že na podobném principu se dá vyrobit diamant i v reálném světě. Protože uhlí je vlastně grafit, s menší tuhostí, nebo jak se to říká, ty to víš, ty seš strojář. No a s jinou krystalovou mřížkou je to. Jo, a když se stlačí nějak speciálně, tak z toho máte diamant. Tam se vlastně musí změnit krystalová mřížka toho uhlíku, aby z toho vznikl diamant. No, akorát měnění ty krystalové mřížky je dražší než výsledek, takže se to ani nějak moc jako nedělá. Na to přišli Češi, ne? Nevím, asi jo. To je stejně jako z toho, jako z... Tyhle, co jsem to chtěl říct. Jo, že z něčeho se dá dělat zlato. Tím, že se z toho nějak dostávaly ty elektrody a bylo... A to dělalo, no, ale zase
ta výroba toho zlata byla dražší než, než ten užitek z toho. Takže se to nedělá, ale prostě všechno jde. Chemie je mocná věda. Nemám ji rád, ale to je jedno. To je jedno, už mám zápočet, takže mi to nevadí. Jo, tak. No tak, já si myslím, že bych to tímhle ukončil. Jo, jo. Je to nějaký dlouhý, takže to možná dám na dvě části. Já se s váma rozloučím už definitivně, protože já dneska umřu. Jo, zase opět. Mhm. Hele, dneska už fakt. Dneska už to slibuješ, jo. Ráno jsem se probudil, za to já nemůžu. Ty to vždycky naslibuješ a pak skutek udek. Hele, já jsem si fakt myslel, že dneska umřu. Kdybych se neprobudil, tak už mi to vyšlo. Tak se mějte a diamantům zdar. Čau. Ahoj.